Nazdar všichni, tak co, jak se máte? Dlouho jsme se tady na YouTube neviděli, tak doufám, že máte radost z dalšího videa. Dneska si pokecáme ohledně páté sezóny, která vychází příští týden 24.7. 18.00. Ještě ale předtím, než se vrhneme na video, tak vám jenom chci říct, proč jsem teď další dobu natáčel video. Nebylo mi vůbec dobře, řeším nějaký zdravotní problémy, ale jsem v pohodě, nemějte strach, více zaměřuju na streamování než na YouTube. Nemám úplně energii každý den natáčet pro vás videa na YouTube a odpoledne streamovat, ani bych to nemohl dělat, protože buďme k sobě upřímní, YouTube mě neživí, takže bych pak nemohl pro vás natáčet videa a streamovat už vůbec. Tak doufám, že to chápete a doufám, že se stavíte na Twitch, protože pátou sezónu budeme samozřejmě streamovat na Twitchi. Tak doražte, dole v popisku videa najdete odkaz. Jinak jsem rád, že jste zpátky, díky moc, že jste na mě nezapomněli a díváte se na tohle video. No a teď už se můžeme vrhnout na novinky, na které se můžeme těšit v páté sezóně. No a jako první se podíváme na všeobecné změny, které dorazí. Stejně jako každou sezónu i pátou můžeme očekávat nové zbraně, konkrétně Static HV, což bude SMGčko, který si bude moct zdarma odemknout v Battle Pass sektoru 6, bude mít jenom 18 levelů a taky dorazí starý známý suprový STGčko, což pokud nevíte, tak je AR-ko a to si bude moct odemknout v Battle Passu zase zdarma v sektoru 7 a bude mít 21 levelů. K tomu STGčku bych chtěl jenom připomenout, že podle obrázků, který jsme viděli a podle traileru, ve kterém STGčko je, tak to není úplně ta verze z druhé světové války, je to nějaká upgradenutá verze, není to úplně to klasické vanguardovský STGčko, je taky modernější STGčko, takže jsem docela zvědavý, jak bude dávat, protože mě sniper meta už nebaví, ať je STGčko hlavně meta, prosím, vývojáři, nás hráče nebaví hrát dva měsíce stejný dvě zbraně, karku a supery, pokud to tak taky máte, tak dejte like na video. No a další zbraně, který dorazí s mid-season updatem, je Spare, to je kopí podle mě Spare, pokud se nepletu, a v traileru jsme ho mohli vidět, že ho operátor házel, to vypadalo docela zajímavě, a ve hře to bude jako launcher, což je docela zajímavý. A budeme si ho moct v mid-season updateu odemknout pomocí weekly challenge. Bude mít 6 levelů a stejně tak jako Spare copy si bude moct odemknout Torque 35. Ne, omlouvám se, špatně jsem to přečet. Spare bude milíčko a Torque 35 bude launcher. Jo, musím se zase do toho YouTubeování trošku dostat, ne? Jinak Spare a Torch, doufám, že to čtu správně, dokáže připíchnout proti hráče ke zdi. Ty vole, teď jsi si vzpomněla jednu skvělou hru, kterou jsem hrál, když jsem byl děcko, jmenovala se Fear First, něco Account Recon, byla to zkrátka, a vy jste tam hráli vlastně. Tam byla Samara, nebo já jsem aspoň říkal Samara, a vy jste tam měli takovou speciální zbraň, která připichovala ty nepřátelé ke zdi a vždycky tam vysely úplně, byla tam dobrá fyzika. Takže něco podobného možná bude i v Call of Duty, bude to docela, zní to zajímavě. Taky dorazí 6 nových aftermarket partů, nový Battle Pass a jeho Black Cell varianta, o kterou si můžete zasoutěžit na mém Twitchi, tak choďte na streamy, jo, díky moc. V Battle Passu můžeme očekávat 110 kosmetických předmětů plus jeho Black Cell itemy, dvě firí zbraně, operátoři, jako například Valerie Garza, Rhea Ripley aka Mami, což je slavná australská WWE wrestlerka. Ano, pátá sezóna bude mít hlavní téma wrestling, já znám jenom Johna Cenu. A ten tam nebude, což je škoda. Jedinýho wrestlera, kterýho znám. V Evropě se wrestling všeobecně neřeší, nebo jo, koukáte na wrestling? Já si myslím, že to je spíš americká záležitost. A to dává smysl. Call of Duty je spíš americká hra než evropská, jakože. Jenom mě mrzí, že se líkoval Deadpool a Wolverine event, který bohužel asi nedorazí. Což mě docela mrzí, protože příští týden, pokud to nevíte, tak vychází nový film Deadpool a Wolverine. Bude to super. Jdeme na to určitě do kina. Těšíme se, tak doufám, že půjde tak, je to fakt skvělý. No, kromě Mami taky dorazí Ivan, to nemusím představovat, a Reconer. S novou sezónou taky dorazí nový bundly. Jo, cinkačka musí být, jo, musí vydělávat nějak peníze. Cinkatura, jak se říká u nás na Twitchi. Takže ve storu se můžeme těšit na The American Nightmare Cody Rhodes, což je slavný americký wrestler a je to syn wrestlera, který si říkal ne The American Nightmare, ale American Dream. Taky dorazí Rey Mysterio, což je další wrestler. Toon Force 141 Tracer Pack, teď mě všichni ukamenujou v komentářích, ale tenhle ten bundle se mi asi líbí nejvíc, protože má takový Borderlands vibes. Teď taky dorazí do kina, měli by teda. A tenhle Tracer Pack vypadá fakt moc hezky, já mám rád takový ty animované věci. Hej, Aris, běž dát Fortnite! Půjdu dát Fortnite s Alkanem někdy, zase tady na YouTube. Dejte odběr, ať to nepřijdete. Dále taky dorazí Underboss Pro Pack
a další tři tracer packy, jako je Sock Puppets, to bude zase nějaký nesmysl animovaný, nebo něco jako byly Teletubbies, Obon Festival a Black Hole, a taky dorazí Wildfire Wanted COD Fish Mastercraft. Do rankedu, ať už v Modern Warfare 3 Multiáku nebo do Warzone, dorazí nový Ranked Play odměny. Ano, rankedy budou pořád na Rebirth Islandu, vývojáři nám sice slíbili, že budou rankedy i na velký mapě, ale tím, že nová Warzone mapa dorazí až na začátku příštího roku, takže velký rankedy na Urzikstánu asi dorazí s šestou sezónou, což by měla být poslední sezóna, tak doufám, že vývojáři nelžou, protože jestli lžou, tak kámo, shitfest v komentářích budu mít. A zasloužený shitfest. A pokud se nám podaří splnit všechny týdenní challenge, tak získáme animovanou Chainbreaker Mystery Weapon Camouflage. Já jsem pro vás tady na YouTube každý týden natáčel velký video ohledně těchto challenge, a protože tyhle videa neměla shlídnutí, moc vás to nezajímalo, tak jsem si řekl, že pro vás nebudu dělat velký videa, ale udělám vždycky short. Udělám krátký video, ve kterém shrnu ten aftermarket part a přeložím vám všechny ty challenge do češtiny, abyste to chápali. Takže doufám, že máte radost. Bohužel na velký video to nevidím, protože za každý video, pokud mi nevydělá peníze, aspoň na to, aby zaplatilo editora, tak jsem v mínusu a samozřejmě se snažím být businessman, abych se měl dobře. Takže vy určujete, co natáčím a co nenatáčím. Takže na to myslete a koukejte na videa, který vás baví a který vás nebaví, tak skipujte. Pro mě to je nejlepší zpětná vazba. Co se prestiží týče, tak můžeme očekávat dalších 200 levelů, 4 nový prestiže a nový prestižový odměny. S pátou sezónou taky dorazí už třetí animovaná weapon prestige camouflage, která se bude jmenovat Mercury. No a pokud si budete chtít odemknout tuhle Mercury camouflage, tak je potřeba mít na maximum vyexpenou zbraň a nejprve získat One Trick Prestige Camouflage za 150 000 XPček, to je taková ta zlatá animovaná, pak Obsidian Prestige Weapon Camouflage, která je za dalších 200 000 XPček, no a pak si teprve můžete odemknout Mercury Camouflage, která vypadá skvěle, a na to budete muset udělat dalších 250 000 Weapon XPček. A nebojte se, já pro vás zjistím, jak se co nejrychleji XP tyhle ty weapon prestige kamufláže. Já udělám vám zase na to nějaký krátkoformátový video tady na YouTube. Takže nebojte se, všechno zařídím, stačí mít jenom odběr a dávat lajky a sledovat videa. Očekávat můžem taky nový eventy od 31.7. do 7.8. Jak už jsem zmiňoval, pátá sezóna bude hlavně wrestlerská sezóna, takže můžem očekávat WWE SummerSlam event. Od 7.8. do 14.8. dorazí Conquest event, no a pak dále můžem očekávat Echo Endo Live, Field Rap, Wildfire Most Wanted Field Rap a Emotional Overdrive Field Rap event. Datumy jsem schválně u dalších eventů přeskočil, protože stejně si to nebudete pamatovat. A pokud mě sledujete na Instagramu, anebo sledujete náš Discord, tak vždycky, když dorazí něco novýho do Call of Duty, tak to tam do večera budete mít. Takže tam stačí sledovat, je to zadarmo. Dejte mi follow na Instagram, jsem tam jako Arisbak, díky moc. No a protože Call of Duty slaví 5 let konání turnaje Code Bowl a 15 let pomáhá veteránům, tak se můžeme těšit na Code Bowl 5 turnaj, který se bude konat 28. srpna 2024 po skončení Call of Duty Next eventu, na kterým se představí nový Black Ops 6. Plánuju pro vás udělat další video s novinkama ohledně nových Call of Duty, tak se můžete těšit, že příští týden pravděpodobně video vyjde a máte se na co těšit. Nový Call of Duty vypadají pohodě. Tak tohle byly obecní novinky a teď se pojďme vrhnout konkrétně na Warzone novinky. Do Warzone dorazí nový bod zájmu Atlas Superstore, dorazí přímo na Urzikstán a bude mezi militárkou a Lowtownem. Zaplní tam prázdný místo, což je docela fajn. Jde vidět, že vývojáři se připravujou na velký rankedy, chtějí mít na velký mapě co nejvíc bodů zájmu, ať tam nerotejtujeme pořád přes open, dává to docela smysl. A taky, když se vás někdo zeptá na hot drop na Urzikstánu, tak každý z vás řekne něco jiného. Někdo řekne Adisovku, někdo řekne, že skáčete na shop ve městě, někdo řekne Low Town, někdo řekne Old Town, je toho spoustu. Když se dal Verdansk a někdo se vás zeptal, jaký je váš oblíbený hot drop, tak většina z vás řekla právě Superstore. A myslím si, že tohle stejný chtějí vývojáři udělat na Urzikstánu. Prostě nový hot drop Superstore, který nebude vypadat úplně stejně jako verdanský Superstore, bude trošku poupravený, ale jo, je to ta OG lokace, vypadá to skvěle. Stejně jako starý Superstore, i novej bude mít 2 patra, 14 vchodů a dokonce v traileru na Superstore byly vidět i roupy, jo, takže to trošku vývojáři změnili. Já vím, že roupy byly i na starém Superstoru, pamatuju si to, že byly venkovní roupy, ale teď bude i nějaká vnitřní roupa, která si myslím nebyla. O Superstoru jsem dělal YouTube short, tak se můžete podívat,
přehrát pravo nahoře, teďkom vyjde karta, tak si to můžete dát do seznamu přehrát později. Je to minutový video o lině Superstore, který jsem pro vás vydal 2 dny na svátek. Do Warzone taky dorazí nový mody Superstore Resurgence, ve kterém bude moc hrát 28 hráčů 10 minut a jak napovídá název, bude se jednat o Resurgence mod, který bude pouze na Superstore, což je docela zajímavý. Dalším novým modem, který dorazí pouze na Rebirth Island v mid-seasonu, bude Supreme Resurgence. A pokud se vám podaří vyhrát v tomto módu, tak za výhru získáte Spiled Beans Camouflage. S novou sezónou taky dorazí nový Public Event Bounty Contest, který bude zatím pouze v Resurgence modech a tenhle ten event způsobí, že každý tým okamžitě dostane Bounty Contract postupně na každého člena z určitého týmu, který musí splnit v určitém čase. Dalším novým Public Eventem bude Recon Flyover, bude ve všech módech a dorazí s mid-season updatem a v tomhle Public Eventu budou 2 vlny Advanced UAVčka, který zvýrazní operátory červenými šipkami. Průzkumná zóna se na minimapě zobrazí jako červené kolečko a kdo se ocitne v této zóně, bude odhalen ostatním hráčům. S novou sezónou taky dorazí novej Field Upgrade, Redeploy Drone Beacon, neboli RDB. Je to Redeploy, nebo to je Redeploy? Já tak často mímuju, že to začínám říkat špatně. Je to Redeploy nebo Redeploy? Redeploy zní líp. Tenhle Field Upgrade bude ve všech modech a pravděpodobně se bude jednat o přenosný dron se ziplinou. Takže něco jako máme ten Field Upgrade, ten dron, kde vyletíte vysoko, tak to bude něco podobného, ale bude to se ziplinou. Dává to smysl. Něco takového přece bylo na Kaldeře. Jo, by the way, když už jsme u té Kaldeře, v pátek na komunitním srazu ve Vodafone Playzone Areně jsme hráli tuhletu deskovku Call of Duty KD Party, která se právě nachází na Kaldeře. Mohli bychom si o tom udělat video i tady na YouTube, že bychom sehnal pár Call of Duty hráčů, se kterými hrajeme a tuhletu deskovku bychom si zahráli. Co si o tom myslíte? Je to takový člověče nezlob se spojený s vadí nevadí, nebo pravda nebo úkol, nebo jak se to jmenuje. Já si myslím, že by to byl fajn content, tak dejte vidět dolů do komentářů. S mid-season updatem dorazí Elite Contract, který bude dostupný ve všech modech a v tomhle kontraktu budete mít kratší čas na splnění, ale za to budete mít lepší loot za odměnu. S novou sezónou dorazí do Warzone i nový rewardy, neboli Warzone Rewards, a bude se jednat o 4 nové kategorie: Combat Expertise, Cooperation, Mobility a Redacted, neboli něco tajného. Každé jsou 4 tematické challenge a za každou splněnou kategorii je jako odměna kamufláž, stejně jako tomu bylo ve 4. sezóně, když vlastně tyhle ty rewardy dorazily. Já jsem na to dělal video, pravo nahoře vám vyjede odkaz, pokud byste to chtěli dodělat. Dejte mi vědět, jestli ty rewardy, já vím, že se to natočil trošku později, jestli vám dává smysl o tom udělat video, hned se na to zaměřit a hned ten týden vydat video s tipama a trikama, jak tuhle tu kamufláž udělat. Dejte mi vědět, jestli vás to zajímá, jestli jste to dělali, jestli má smysl to dělat, protože mě to video zabralo třeba 10 hodin a pak by mě docela mrzelo, kdybyste se na to nepodívali, kdyby vás to nezajímalo. Tak chci vědět vaši zpětnou vazbu. Tak tohle byly veškeré Warzone novinky a teď si jdem vrnout, co s novou sezónou dorazí do mulťáku, do Modern Warfare 3. Těšit se můžeme na 2 nové 6v6 mapy, Bait, což je přístaviště na Floridě, a Yard, to je smetiště v Sonor poušti, takzvané Cell Shaded, s 3D objekty, který se jeví jako 2D objekty. Jo, teď mi Terka říkala, nahatá Terka, doufám, když tak to zabluruj, protože Terka byla ve sprše, a že to bude v Cell Shaded grafice, nevím, co to je, ale vy to uvidíte. Jo, že to budou 2D objekty, ale budou to 3D objekty, že to jakoby budou 3D objekty. Jo, ta komiksová grafika, jo, vy to vidíte, ale já to tady nemám ten obrázek, takže vy jste napřed. Vypadá to hezky, ale určitě to vypadá hezky. A pak dorazí 3 cel-shaded varianty stávajících map. To znamená, že si ty mapy předělají do té grafiky. Nice, Terka říká, že ano, že nám je z koupelny, takže to tak musí být. Shipment se změní na cel-ship, hra se změní na Tungsidite a Stash House v polovině sezóny se změní na Ink House. Taky se můžeme těšit na nový herní mody Call of Duty Warrior, 3 týmy po 2 hráčích soupeří v minihrách, celkem bude 15 typů, Slam Deathmatch od 31.7. Budete moct dorazit nepřítele vždy pomocí finishing move jako správnej wrestler. Vám, že Peky za mě dáváš tu hudbu, jo, aby to nebylo cringe. Chápeš, jako, to bylo vtipný, jakože jsem vtipnej. Jakože mi bude 33, ale pořád se chovám na 15. Cílem na hajze toho diváky, musím prostě už. Jinak to nejde. Za chvilku se budu stěhovat do baráku, potřebuji cinkačku nějakou, sorry. Dokonce máme informace, který herní mody dorazí s mid-season updatem. Bude to mod Fish Faction, tenhle název modu mě docela poršuje. Paintball a Defuse or Destroy. Do mulťáku dorazí taky nový taktický příslušenství, EMP granát, který bude deaktivovat elektromobilitu a senzory nepřítele a negativně ovlivní had nepřátel v dosahu. Co se
zombíku týče, tak novej obsah dorazí až v mid-season updateu. Vývojáři úplně kašlou na zombíky mi přijde. Těším se na Black Ops zombíky, doufám, že to nepodělají. Black Ops zombíci, round base klasika. Od těch zombíků jsem čekal trošku víc, ale kamufláž si asi dodělám na streamu a pokecám s váma, tak když tak pak doražte. A můžeme se těšit na závěrečnou kapitolu příběhu, novou sekci Dark Eateru, nový Dark Eater Rift a 3 nová schémata. No a na závěr tu máme něco novýho do Warzone Mobile, do Warzone Mobile, který jsem teďkon předevčírem jsem je hrál a musím říct, že se tam změnilo toho spoustu. FOVčko jde dát na 120, grafika vypadá na iPadu skvěle, takže konečně bychom si mohli udělat nějaký video, abych to trošku nahypil, abyste to trošku víc hráli. Mě osobně to extrémně bavilo a musím se naučit na těch prstech. Slíbil jsem vám to, takže furt na to myslím. Do mulťáku přibude remasterovaná 6v6 mapa Meat, Verdansk dostane nové body zájmu, Zoo, trosky vlakové havárie, staveniště na vysoké budově v downtownu, Cliffside vojenskou základnu, vládní budovy a 3 nové základny. Do mobilních Warzone taky dorazí nový mody, Frontline mod, což bude limitovaný mod, a Battle Royale Practice Zone, kde budete moct trénovat. To je přímo pro mě, abych se tam mohl naučit na prstech, OK? Co se týče keepů neboli točky za CPčka, tak v první polovině sezóny dorazí Thick Skin, pak Eternal Echoless, Mad Mosquito a Moidling. Čtu to špatně, ale stejně nikdo keep netočí nebo točí. Tyjo, teď je v keepu úplně brutální skin, který vytočím i já. Je tam Chicken Man a je tam blueprint na zbraň, která vypadá jako takový ty vozy, když jsme byli malí, tak vždycky někde zastavili a tam se pekly ty kuřata. A inspektí zbraně je, že pečete na mazlu na hlavní kuře a to vypadá fakt skvěle. Jako je to bizar, ale vypadá to skvěle a to vytočíme a udělám z toho krátkoformátový videa tady na YouTube, takže se máte na co těšit. No a tohle to bylo pro dnešní video všechno. Pokud se vám to líbilo, dejte like, dejte odběr, taková ta klasika, dejte tam i zvoneček, ať vám přijde notifikace, když vydám něco novýho, protože se budu snažit vydávat i hodně krátkoformátový videa, který vám pomůžou. Třeba včera jste díky mýmu videu věděli, jak získat tuhle tu kamufláž za to. Vydali jsme to pro vás. A dneska úplně zadarmo můžete získat blueprint na Renity, který vypadá skvěle, tak si ho běžte pustit to video. Dole v popisku videa tam Peky dá odkaz. Peky, děkuju moc za sestříhání. Hoďte nějakou lásku pro Pekyho. Je to borec. Stříhá tyhle videa. Pokud jste neviděli minulý vlog, tak se podívejte. Jeli jsme do Rotterdamu na TwitchCon. Pekyho stříhal skvěle. Tak se na ní mrkněte, ať mu můžu dát nějaký prémie, je to fakt borec. Na táterka jsem ještě přišla, řekla mi nějakou novinku. Pokud dneska budete sledovat CDL kód, tak kromě toho blueprintu budete moct získat kód do bety do nových Call of Duty Black Ops 6, ale to je vám k ničemu, protože stejně bude open beta. O týden později, ježiš jo, ale nahá terka mě o to poprosila a protože terka nahá, tak prostě mám slabost pro ní, omlouvám se. Uvidíme se na Twitchi nebo u dalšího videa, mějte se krásně, ahoj.